se hlásím opět po několika měsících tady s Honzou Braunem u dalšího dílu Společný doutník. Je to jubilejní 40. díl. Vím, že jsme trošku vás zanedbávali, ale doufejme, že bude víc příležitostí, aby jsme v tom pořadu pokračovali. A mě je dneska velkou ctí tady díky Honzovi Braunovi přivítat Vivienne Eyraud a Justo? Yes, Justo. Justo? Yes. Justo Eyraud, značky Eyraud, což je velmi známá, řekl bych, tabákové jméno, nebo jméno v tabákové rodině ve světě. A tato značka pochází z Hondurasu. Je to tak? Je to tak. Já bych vás taky přivítal. Dobrý den, dobrý večer, dobrý ráno a někdy nás posloucháte. Nejdříve bych chtěl poprosit, přijměte to, že ani jeden z nás s Jirkou nejsme tlumočníci a překladatelé, takže se budeme snažit tady tlumočit a pokládat otázky. Ani filmové hvězdy? Ani filmové hvězdy, takže se budeme snažit, aby to bylo co nejpřesnější, ale nejsme profesionální překladatelé. Já si myslím, že to Honza zvládne a jdeme na to. Takže Justo, co vás a tebe a tvoji dceru přivedlo do České republiky? What you and your daughter brings you to the Czech Republic? Well, first of all is to be able to visit this beautiful country and also working with you, Jan, and your distribution company to basically get the Aladino brand to be known and meet and greet the consumers. A hlavním důvodem bylo vlastně podívat se do České republiky, protože Justo je tady poprvé a chtěl se právě seznámit vůbec Českou republikou s českými kuřáky, potkat nás jako společnost Ultra Premium Brands, jako distributora těchto doutníků a hlavně se potkat s těmi milovníky doutníků, kterým se snažíme tuto značku představit. Tak já našim divákům a posluchačům prozradím, že tady byla v loni poprvé a vlastně měli jsme tu možnost u nás tady v Cigar Club Prague uspořádat doutníkový večer. Vivian used to be here last year and we made the first event last year with the Aladino cigars. That's very normal. Vivian knows everybody in Europe. I don't know. I'm Vivi's father. I'm not, I'm her helper. To říká, že tak to v Evropě opravdu bývá, že Justo je v Evropě znán jako Vivianin otec. Že v Evropě je za značku Aladino známá hlavně Vivian. So I work for her. Že v Evropě vlastně pracuje Justo pro Vivian. Ale přitom je to de facto vlastně Justo je třetí a Vivian je čtvrtá generace vlastně rodiny Eyraud, která se pohybuje v tomto tabákovém průmyslu. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak Vivian se loni u nás líbilo a asi své zážitky sdělila otci a proto je Justo dneska s ní opět v Praze. So we expect that you like the visit last year? Yeah. That's the reason why your father is here. Yeah, that's why we're back. Because I had such a good time with the Cigar Club here in Prague and everyone is really great and enthusiastic. So yeah, now it was time for round 2. Je to ve zkratce, jak si Jirko přesně řekl, Vivian se tady velice líbilo. I ta nálada tady u nás v klubu a proto přinutila svého otce, aby se vrátili sem do České republiky. Tak já jsem se snažil na dnešní rozhovor malinko připravit. A hledal jsem nějaký průsečíky mezi Justem a mnou. Trying to get some crossways between you and Jiří. A našel jsem pár věcí. My jsme asi tak stejně staří. Similar age. In the born 68, in the 66. Yes. 68, 67 je datum narození. Můj otec se narodil v roce 38. His father was born 39 a jeho otec 39. Mine is 38. 38. Yeah. A jeho otec 38. Takže taky další průsečík. Good generation of men, very strong. Yes. To byla to velice silná, dobrá generace mužů. A
Pak mě ještě jedna věc zaujala, a to, že Julio, otec Justa, studoval na Floridě v St. Petersburgu Farragut Academy School. That was that your father was student at the academy school. And academy Farragut, school? yes. And me too. Husto A Justo taky. Tak to jsem nevěděl. A právě, že Hustův otec tam studoval také. Your father was there. Yes, but I finished in Canada and played hockey in Canada, so that's why. Husto dodělal školu v Kanadě, protože tam hrál hokej. Yeah. Taky jsem ho pozval příští rok, až přijede, že si spolu zahrajeme. Protože možná nevíte, ale Honza je dodnes vášnivým hokejistou. Snažíme se o to. Snažíme se o to. No a tam jsem našel průsečík, neb můj nejmladší syn, mám 3 syny, Yes, three sons. tak, And the youngest one. tak měl ten nejmladší, měl možnost studovat 2 roky na Floridě v St. Petu na Farragut Academy. His youngest son was 2 years under the academy, like you and your father. Oh, yes? Yeah. Wow. What a very similar coincidence. Yes. That is very good. Yes. Same Je to upbringing. velice dobrý. Yeah. Je to No společná a věc. 4. průsečík vášeň pro doutníky. And the last one is that you all have the passion for cigars. Oh, that's very good. Thank you. Takže já už jsem povídal moc a teď předám teda slovo rodině Eiroa. Justo, řekni nám něco o počátku vlastně značky Eiroa. Já jsem se dočet, že spíš to na začátku byla tabáková společnost, čili jenom produkovala tabák. So he asked that he talks a lot, if you can start about the history of the family, that he knew that you started most like the tobacco grower than the cigar maker, so he can tell us something about the history. Oh, perfect. So, like you, and like me, I went to military schools. I wanted my daughter to go to Air Force Academy in the U.S., but she said no. Chodila na tu vojenskou akademii a chtěla, aby dcera Vivian chodila na jakoby leteckou školu, ale ona ho tvrdě odmítla. And then my second one, I had her to go into an interview to be recruited by the FBI. And then she said, Father, no, I don't want to be. A chtěla, aby ta druhá nejstarší dcera šla na interview, na pohovor do FBI, ale ta ho taky poslala někam. And then when I asked her, what did they ask you? I cannot tell you, it's a secret. Co se tě ptali na tom interview? A řekl, to ti nemůžu říct, to je velice tajemné. So it was funny. So the little one had nothing to do with that because I gave up. Ale u té poslední nejmladší dcery to vzdala, nechali jet si. So now we all. Now they're all in the cigar industry, which is A better. teď jsou vlastně všichni, jak Justo, tak jeho otec, tak všechny 3 dcery právě pokračují v té rodinné tradici tabákového biznesu, pro průmyslu. Takže kdy a kde to začalo? So when and where it started? So basically, since I was little, that you could see, I basically grew up in the farm with my father and growing tobacco, and I went to agriculture school. On vlastně vyrůstal vlastně na plantáži, na tabákové plantáži se svým otcem a tam vlastně začal chodit i do základní školy. Yes. And for many years, him and I worked together. Mnoho let jsme spolu jako pracovali. I always work in the farming, with the agricultural equipment, tractors, irrigation. A hodně se zabývali právě tím farmařením, mě zajímalo právě to pěstování, technika, zavlažování, traktory. At the same time, I got married to my wife Vivian, and we also started a water bottling operation. So we used to bottle. Později jsem si vzal svoji nynější manželku Vivian a začali jsme spolu vlastně budovat firmu, která obchodovala s vodou. Yeah, so I split it times between the water bottling and also in the farming industry. A zase jsem spojil tady 2 činnosti, jakoby tu lahovanou vodu a zároveň to pěstitelství. And then later on, as years went by, Camacho in 2008 grew to a capacity to be one of the largest family companies in the cigar industry with Camacho. And then also my water business grew. And at the same year, in 2008, we both sold the company. So I sold the water company and my father sold to Davidoff. Velice vlastně tím stěžejným rokem byl rok 2008, kdy naše společnost, která vyráběla doutníky Camacho, už byla tak veliká a zároveň i ten můj jakoby vodní
biznis velice, velice rostl, tak v tom roce 2008 se sešly tady ty dvě události, kdy jak značku Camacho, tak já ten svůj, nebo ten svůj vodní obchod, tak oba dvě vlastně prodali. So after several years of non-compete, like 7 years, basically my father called me in 2015 for me to return to work together and establish again the Aladino brand because we were no longer selling tobacco raw materials to Davidoff. A jenom abych to podal to vysvětlení, když prodali značku Camacho, tak oni vlastně prodali jenom tu značku, ale vlastně nechali si všechny ty farmy, tu továrnu, všechno vlastně jim zůstalo. So v roce 2015 vlastně Justa oslovil jeho otec, jestli by se právě k němu nechtěl vrátit a znova oprášit ten jejich tabákový biznis a vytvářet nějaké doutníky a přišli se značkou Aladino. So it was a great opportunity to basically start again from zero, which is very, very difficult because people know brands. They might know names, but brands need to be reestablished. A bylo to vlastně velice těžké, protože se značku Aladino, my jsme vlastně začínali na zelené louce, protože lidi většinou znají značky. A tohle je značka, kterou my jsme vlastně jakoby znovu obnovili nebo znovu přišli na trh, byla absolutně nová. But since we already knew the pathway to success with Camacho, ale my jsme znali už tu cestu k tomu úspěchu díky značce Camacho. Now we had to start from zero and start developing Aladino with the same formula and tobacco that made us successful in the previous brands. Právě k budování značky Aladino jsme použili tu stejnou formuli a stejný způsob, jako jsme vybudovali značku Camacho. Now, when we go into the market has changed. There are many new players that did not exist before. Ale teď je rozdíl v tom, že když my vstupujeme na ten trh, tak ten trh se razantně změnil. Je tam spousta nových hráčů, kteří dřív vůbec neexistovali. So today in the market, when we were the dominant brands in the industry, like Fuente and Davidoff and Camacho, we were basically the big ones in the industry. Now the big ones are different companies that were, starting off when we were the dominant ones, and now the other companies that are older than Aladino are now more dominant, and we have to come and break through and get the brand to be known. A přesně se otočila ta situace, že v době, kdy jsme my prodávali Camacho, tak my jsme byli ty dominantní na trhu. My, Fuente, Davidoff, ale teď v tom roce 2015, kdy jsme začínali budovat tu značku Aladino, tak všechny ty značky, které byly malinké v té době, kdy my jsme prodávali Camacho, byly teď mnohem větší a my jsme ty malinký na tom trhu, který začínají z bodu nula. But the most important thing that my father always says, the quality of tobacco is going to open the doors. A co říká jeho otec, to nejdůležitější je, že právě kvalita toho tabáku otevírá ty dveře. So I think as we had the event last night and many people had the opportunity to try the cigars, you're basically seeing a cigar that is very easy to smoke with a lot of aroma, and people, once they smoke one, they want to smoke another one. So it's important for that to happen, to people to try the cigar. A oni právě ty doutníky se snaží vyrábět tak, aby byly velice lehce kouřitelné, a to se právě ověřilo na naší včerejší akci, kterou jsme tady měli, kdy zjistil, že většina těch účastníků, kteří tady byli, měli Aladino poprvé v kuse a zjistili opravdu, že jim jde o to, aby doutník měl plnou chuť, ale byl lehce kouřitelný, aby nebyl problém, když dokouříte jeden doutník, tak si zapálit druhý. So in the future, like I said, there's a movie that came out that yesterday we showed the trailer of the history of Julio Roa in Honduras. A teď vzniká nový film, Handroll, a tento film bude přímo o vlastně rodině Eiroa, o Justovi otci, a který by měl být vlastně v nejbližší době vlastně k dispozici. A my jsme včera viděli asi dvouminutový jakoby trailer nebo dvouminutový jakoby zkrácený úvodník k tomuto videu, k tomuto filmu, který vzniká. And hopefully in the future we will be able to do that again. Maybe with Bibi comes in and maybe do another event here in this club and maybe other clubs in the Czech Republic, so they be able to not only see the history, the rich history of the cigar industry around, but also, get to try the Aladinos in the other places. A doufám, že až budeme příště, až se vrátíme do České republiky, nebo až Vivien sem přijede a budeme dělat další a další večery s váma
jako s milovníkama doutníků, tak vám budeme moct ukázat tento film vlastně celý, kde se naučíte nebo kde zjistíte právě tu historii vůbec tabákového průmyslu v Hondurasu a naši tabákovou historii jakoby rodiny. Takže, jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně značka Eiroa a rodina Eiroa vyrábí několik desítek let v Hondurasu, pěstuje tabák. So if it's correct, you are growing the tobacco in Honduras for 60 years. Yes, yes. Ano, je to tak. A ten tabák vlastně nejenom, že teda tvořila tu značku Camacho a vyráběla doutníky Camacho, ale kolik procent asi produkce tabáku šlo do jiných vlastně rodin nebo prodávali ten tabák někam jinam? V jakém poměru? When you had the Camacho, did you tobacco what you grow? Did you use only for Camacho or did you sell it to another family? You know, with the amount of volume that we were doing, 80,000 cigars a day, basically we also had to buy some tobacco because the production was very big, but we were growing maybe between 1,500 and 2,000 acres. A v té době, kdy jsme vlastně ještě měli značku Camacho, tak jsme právě spíš ještě my tabák kupovali. V té době jsme vyráběli nějakých 80 000 doutníků denně. Takže vlastně ani ta vlastně naše produkce tabáku nám nestačila. Tenkrát jsme pěstovali tabák, how many acres? About 1,500 to 2,000. Jsme pěstovali tabák zhruba na 1500 až 2000 akrech. So one of the things that is very important, so this is the difficult part of being in the cigar industry. So for every tobacco that you grow today, you may have to use that tobacco 2 to 2.5 years later. Velice důležitý, co je právě v tabákovém průmyslu, je, že tabák, který dneska vypěstujete, vy de facto použijete nejdříve za 2,5 roku. So you work today and get paid in 2.5 to 3 years later. Takže vlastně to, co vy dneska vypěstujete, dáte do toho svý peníze a práci, tak se vám vlastně zaplatí nejdříve za 2,5 roku. And so for operations of that size, the cash flows are very big, and the time and the requirements to have a lot of tobacco in inventory are more challenging for bigger industries. So that's why you see in many of the films that say many people dedicate themselves to manufacture and they buy tobacco from growers. But we're vertically integrated and we produce fillers, binders, and wrappers for almost 99% of our blends. So we have a big operation and we have tobacco resources and inventory for about 5 to 6 years for our tobacco. Oni v tu chvíli ještě vám z opačné strany mají zásoby tabáku zhruba na 5 až 6 let, protože vlastně skoro všechen tabák, který oni potřebují, si pěstují sami. Ale díky tomu, že už jste v takovéto velikosti té produkce těch doutníků, tak to obsahuje nebo vyžaduje obrovské cash flow, protože spousta firm už ve velikosti takovýchto výrobců, že spoustu tabáku si kupují, protože si nemůžou dovolit mít uložený peníze od 2 do 4 let v těch tabákových zásobách. Nebo ne každý si to může dovolit. Tak děkuju za odpovězení otázek. Já se tady přesunu. Excuse me? He thanks for answering the questions. Oh, you're welcome. Já tady přeskočím oslím můstkem na pár indicí na krabici těchto doutníků. Značka Aladino má 2 datumy. Má tady 1947 a 1961. Co to znamená? Jestli můžeš to vysvětlit. What does it mean? So as you know, my father kind of understands the history of Cuban manufacturing and Cuban tobacco. Jeho otec je velký znalec právě té historie pěstování tabáku na Kubě a výroby doutníků na Kubě. Otec se narodil na Kubě? Otec se narodil na Kubě. Sám říká, že Kuba je nejlepší místo k životu před Castrem. So basically what he says, the 1947 to 1961, 61 is when the Cuban embargo starts. Aby jsme vysvětlili, ten rok 1961 je vlastně datum, kdy začalo platit kubánské embargo. And then what happens? All the industry is nationalized, and then the Cuban government tries to make everything into one brand, several. A v ten rok vlastně byl znárodněn vlastně celý kubánský tabákový průmysl a vláda se snažila vlastně sjednotit
všechny ten průmysl pod jednu značku. So it takes out the creativity of different manufacturers and quality of different manufacturers and the personalized blending of those manufacturers. So therefore, that before the embargo, Cuban cigars become very iconic and is the golden era of Cuban cigars. Právě ten rok 47 a 61 pro ně nebo pro jeho otce značil tu zlatou éru kubánských doutníků, protože v tu dobu, jak tam bylo spoustu výrobců, spoustu rodin, tak ty chutě a ty doutníky byly velice rozdílné a tím znárodněním v roce 61 se to všechno jakoby sjednotilo a přestalo to mít to své kouzlo. And during this period of time, which is World War I, World War II, you're looking at Winston Churchill smoking, Cuban cigars. Já si pamatujete, Winston Churchill kouřil kubánské John F. doutníky. Kennedy smoking cigars. John F. Kennedy kouřil kubánské doutníky. The Duke of Rothschild, that's why the Rothschild size is also named Rothschild. Kouřil vlastně kubánské doutníky, proto podle něho vznikla ta velikost Rothschild. So therefore, you see that Cuban cigars become world known during this period of time. But then after the 1962 and the embargo comes, everything changes. A právě ten rok 61, 62 tady to všechno změnil, protože předtím ty doutníky z Kuby byly fenomenální a byly vlastně proslavené po celém světě. And as you smoke today in Aladino, which means Aladdin, as a genie of the box, this basically takes you back to the golden era of Cuban cigars. And when you smoke our cigars, it's probably the most Cubanistic cigars and how Cuban cigars should taste to like today, or they should taste to back in that time. Právě k tomu vlastně zavádí to jméno Aladino, protože to Aladino má být jakoby ten Aladin z lahve. A smyslem vlastně, když s tím jeho otec přišel, bylo, že právě ten Aladin vás má jakoby vtáhnout zpátky do toho roku 47 a 61 a dát vám možnost ochutnat, jak chutnali tenkrát kubánský doutníky. Proto v tuhle chvíli doutníky Aladino jsou vlastně, dá se říct, jediný nebo nejpodobnější doutníky na doutníkovém trhu, který vlastně odkazují na tu dobu zlaté éry kubánských doutníků. Takže já zůstanu u Kuby, protože Cuba já kouřím doutníky asi 20 let. smokes cigars for 20 years. Smokes Před 14 lety jsem založil Cigar Point. 14 years ago, he set it up with the Cigar Point. This is the shop it used to be here. Jako hobby. Like a protože hobby. já 27 let stavím domy, já jsem stavař. Because he's a developer, he's building houses. Tohle je opravdu zábava a hobby pro mě. It's only fun Velký and hobby zájem. for him, the cigars. A když jsem začínal v roce 2011, tak jsem měl v produkci a v nabídce 80-90% kubánských doutníků. In 2011, when he started, he has mostly 70-80% in the portfolio was Cuban cigars. Protože Česká republika historicky zpátky, bohužel, komunistická Kuba, tak doutníky v Čechách a ve střední Evropě byly jedině kubánský. So the people back to history, Czech Republic or Czechoslovakia and Cuba was very connected. Oh, absolutely. So Yeah. most of the people in Czech Republic or Czechoslovakia, if Cuba, then cigars, and cigars only for Cuba. And that is very normal because you had the opportunity, like all of Europe, to be associated with Cuban cigars, and you lived through that legacy of great Cuban cigars and great Cuban tobacco. Říká, to právě není jenom v České republice nebo v bývalém Československu, ale vůbec v Evropě díky té minulosti. Prostě lidé si prostě myslí, že kubánské doutníky jsou ty nejlepší. Tam to všechno vzniklo. And there is also the opportunity for you to have it, and then not to have that in the Americas, so you cannot have in the United States Cuban cigars. A třeba v Americe právě není možné mít kubánské doutníky. And now you have a big market in the United States, which is probably the largest in the world, where you have to compete with quality, price, and manufacturing skills to be able to do that without having a monopoly. A v tom chvíli vlastně Amerika je asi největší doutníkový trh. A je tam tolik značek, které mezi sebou právě bojují tou kvalitou, značkou, cenou, a vy si vlastně můžete zkusit vlastně všechno možné jakoby ochutnat. A tam vlastně neexistuje žádný monopol. So I think basically the new world options now that are coming into Europe will bring you great manufacturing of different brands, which there are great people in the industry, but at the same time
they have to compete with quality to be able to establish the market. A teď se dá říct, že jakoby ten zlatý věk vlastně pro tu Evropu, kdy do Evropy přichází ve velkém ty doutníky z takzvaného nového světa. Máte Dominikánskou republiku, Honduras, Nikaragu a můžete vlastně, ty kuřáci u nás v České republice můžou zjistit, co všechno je možné a jak chutná a jak jsou ty doutníky kvalitní. And not only that, you will be able to get great quality of cigars from all these countries at a very, very decent price for the consumers. A taky hlavně máte tu možnost jako kuřáci doutníků ochutnat doutníky, které jsou kvalitativně obrovsky na výši, ale jsou za rozumné ceny. And I think for us, being the way we make cigars and the profile that we manufacture cigars, which are medium body but full aroma, like the Cuban style, it's going to be very, very easy to adapt to these cigars to be the most equivalent cigar to Cuban cigars. A my právě tím naším hlavním motem je dělat doutníky, které mají plnou chuť, ale přitom jsou velice jakoby lehké ke kouření. A tím se snažíme co nejvíc jakoby napodobit ten kubánský styl. Já jsem moc rád, že o tom se bavíme, protože to, co já registruju za těch 14 let, co jsem pronikl do doutníkového světa, tak co se stalo na té Kubě. What happened in Cuba? Protože dneska v mém obchodě mám 95% nekubánských doutníků a jenom 5% mám doutníků kubánských. Kvalita šla neskutečně dolů a cena šla extrémně nahoru. What happened with Cuban cigars? Because now in the shops you can find 95% of cigars from New World and only 5% of Cubans. And the quality of Cuban cigars went down and the prices rise up. So what's the reason? Oh, it is very simple. But the whole industry has been experiencing this for the last couple of years. The tobacco crops, due to weather impacts, have not been that good. A jeden z hlavních důvodů je to, že v posledních letech prostě ty úrody tabáku i na Kubě prostě vzhledem vlastně k změnám nebo k různým obdobím ty výnosy toho tabáku nejsou tak vysoký, jako bývaly. Then you have the other things that Cuba has very limited resources for fertilizers, you know. A berte taky to, že Kuba má hrozně jako limitovaný zdroje na různý hnojiva. And also, as you know, any system that does not allow creativity and you're forced to make something to live with no incentive to do it good. A taky jeden z důležitých aspektů je tam, že vlastně na Kubě díky tomu, že to je, dá se říct, socialistický stát, tak chybí jakákoliv kreativita lidí, aby se vlastně zlepšovali. It makes a difference. For example, our rollers and the people that manufacture cigars in mostly New World are paid for quality. And they're also all the single cigars are draw tested. A rozdíl jaký hlavně v tom, že všichni ty výrobci z toho takzvaného nového světa tak platí své baliče za výrobu kvalitních doutníků. A všechny doutníky, které vyrobí, tak prochází vlastně s kvalitou, různýma kontrolama kvality a testují vlastně tak každého doutníku. And like I was explaining you the story, the first time I ever saw a drill was when I went to Europe. I never see drills before. Říká, jak budou znát asi spoustu kuřáků, kubánských doutníků, takzvaný ten, jak se tomu říká, provrtávač, nebo propichovač, ta jehla, kterou si vlastně uděláte díru do doutníku, aby vlastně táhnul, tak to říká, že tady s tím se poprvé setkáš v Evropě. I have a friend of mine from Switzerland that went to PCA this year. A má přátelé ve Švýcarsku, se kterými se teď potkal na PCA veletru. And he brought me a beautiful machine-made drill. A on ho přines právě nádherné tady to propichovátko. And I had there in front of me an owner of 3 stores and one with 1 store, and he showed him the drill. A on tam měl vlastně nějaký ty majitele obchodu z Ameriky a on jim ukazoval právě tady to propichovátko. And I explained them and introduced them to him. And představili navzájem. And I asked them, have you seen this? Yes. How many have you sold?
And he says, 1 in 2 years. A znáte to propichovátko? Oni říkají, ano, známe. On říká, kolik jste jich prodali? Jedno za poslední 2 roky. So he said, this is not a good business here. A říká, tak tohle z toho asi nebude dobrý business. So that is how you see the quality of New World, and this is what is going to take over the market in the European market. A tohle je to právě, čím se vyznačují ty doutníky z toho nového světa. A co vlastně vy poznáte i v Evropě, že ty doutníky takovýhle věci So nepotřebují. you're getting a good quality cigar, great flavors, and at the same time, great value for the A vlastně cigar. získáváte ten nejlepší poměr kvality, chuti a ceny. Zajímavý. Interesting. Já se vrátím ještě k názvu Aladino, protože jsem se někde dočetl na chytrém internetu, že Aladino taky bylo kino v Hondurasu, je to tak? We found on the internet that Aladino means even the name of the cinema in the Honduras. Yes. So Aladino was also the cinema, because remember, it was next to our house. Aladino bylo taky název jednoho kina, který bylo blízko jejich domu v Hondurasu. But, I think Aladino actually, for what we're trying to portray, is the Cuban golden era. It fits more into what we wanted to do with bringing the Cuban golden era into the cigar Ale world. oni se snaží jakoby spíš to spojovat s tím, že ten Aladin vás právě přinese zpátky do té zlaté doby těch kubánských doutníků. Takže my jsme rádi, že vlastně díky značce Aladino se můžeme vlastně přenést do té zlaté éry kubánského tabáku mezi lety 47 a 65. Glad that during your cigars we can go back to that golden era. You're going back to the golden era. Yeah, so it's perfect. Tak já se ještě zeptám, protože jsem chytrý pan Google, zjistil, že neprodukujete jenom značku nebo doutníky nebo ten brand Aladino, ale že máte ještě další 2 značky. You found on the internet that you don't have only Aladino but 2 other brands. We also have Rancho Luna. we have Rancho Luna, Ano, má ještě Rancho Luna, se to jmenuje. which we're in the process of rebranding, which is Teďko I think se is going to probíhá be jako rebranding. I think it's going to be a great brand for the European market to bring a fantastic cigar at a good value. Ale musíme si to po tom rebrandování, to bude super jakoby brand, který pošlem taky do Evropy, protože to bude super doutník za rozumný peníze. We also have a brand that does extremely well in the US market, which is Tatascan, which means Jaký Tatascan, který je to vlastně velice úspěšný brand doutníků ve Spojených státech. and the great thing about that brand means the boss, the big boss, which is Honduras. Tatascan is the boss. A je to vlastně odkazuje to na toho honduraského jakoby nejvyššího šéfa, protože Tatascan je jako honduraský šéf. El big jefe. So you have, a jefe, then you have the president, and then you have the Tatascan. Tatascan is jakoby šéfa Nad prezidenta prezidenta. a pak je ten jakoby Yeah. Tatascan, ten nad prezident. It's even above the president. Okay. Ještě se musím vrátit zpátky, kdy vlastně tvůj otec poprvé, nebo jeden z prvních, sebral vlastně kubánské korocho a začal ho pěstovat a vlastně rozvíjet mimo Kubu. Je to tak? Tell something about the history when your father took the corojo leaves and bring it from Cuba to Honduras. So there's 2 things. Tam 2 věci. So the original Cuban seed that is going to be in the 85th, that you saw the letter that was brought in the 1960s, Originální to kubánský semeno, který bylo doveženo do Hondurasu v tom roce 1960, který bude použito v jedné značce doutníků, kterou teď jako připravujeme. that's going to be coming out in the 85th anniversary of my father. A to bude značka doutníků, kterou vlastně uvedeme na trh k 85. výročí vlastně jeho otce. Okay, that seed is going to be very similar to Corojo, but it's sweeter. Bude to velmi podobný jakoby korojolistům, ale bude sladší. Now, the Corojo seed was given to us by the Rodriguez family, Ale to semínko koroho, který nám bylo jakoby věnováno toho rodinou Rodriguez, back in the 90s when we were creating Camacho. v těch 90. letech, kdy jsme vlastně budovali Camacho,
And that's what made the industry going into stronger and more bolder cigars. A to vlastně jako uvedlo ten vůbec tabákový průmysl jakoby k silnějším a plnějším doutníkům. And that's when everybody's starting calling cigars Corojo, because we made Corojo. So we're known in the industry for the Corojo. A rodina Aero je právě známá v tom průmyslu právě pro Corojo doutníky nebo Corojo tabák. Correct. We're the only ones that grow the authentic Corojo, which is only like 4 feet tall, about maybe about 1.50 meters. A oni jsou vlastně jediná rodina, která pěstuje to autentické Corojo, které vlastně ta rostlina v plném, vlastně v tom plném květu nebo v té plné výšce je jenom nějakých 1,40 m, 1,50 m. So it's very low yielding, maybe about 550 kilos per acre, 1,200 Má pounds. velice malý výnos, takže je tam něco kolem 500-550 kg na akr. Versus the new hybrids that will give you 1,000 kilos per acre. A je to rozdíl vůči těm novým hybridům, který vám dávají až 1000 kg na akr. So when you taste our Corojo versus other Corojos, you'll see the difference. Když právě zkusíte to naše Corojo vůči těm ostatním, tak uvidíte ten rozdíl. And that is the difference of those two. A to je právě ta chuťová diverzita tady těch dvou listů, nebo tady těch dvou tabáků. Skvělý. Tak, How you get the first Corojo from Cuba to Honduras? The first Corojo was given to us by the Rodriguez family. So they were one of the biggest growers in there. And then the Rodriguez family, which went with my father to Bay of Pigs together. He went to Nicaragua and then wanted my father to move to Nicaragua, but he gave the seed to us back in the early 90s, and that's how Camacho became famous. A já mě to uvedli do souvislosti, můj otec sloužil taky v americké armádě a byl účastníkem vlastně vylodění americké armády v té zátoce Sviní na Kubě a tam právě se seznámil právě i s tou rodinou Rodriguez, která vlastně v budoucnu jim právě věnovala tady to semínko těch korocholistů. Tak já teď na chvilku Chustovi poděkuju a necháme mluvit ozdobu našeho rozhovoru, protože tady jsou 3 oškliví chlapy. So now he thank you for your answers, but we'll let to talk your daughter because we are ugly men and we have Remember, I am her helper. A máme si pamatovat, že on je pouze jen pomocník. Pomocník a otec pro Evropu. Pomocník a otec pro Evropu. Takže se zeptám Vivien, co jí přivedlo k tomu, že začala pracovat v rodině Tobacco Factory. I just kind of fell into it. I Já jsem to didn't. prostě tak jako cítila. I wasn't working with my family at first. I was in other industries in luxury goods, Já jsem cosmetics. z začátku pracoval jako v jiném odvětví, jakoby v luxusní kosmetice a vůbec jakoby v oděvnictví. And I was always like interested in working with my family, didn't know how or A what. vždycky jsem jako chtěla pracovat s tou rodinou, ale nevěděla jsem jak a kdy. So I started just by helping with, the marketing here and there, going to Začala trade jsem shows. pomáhat jakoby s marketingem a s naší účastí na různých jakoby výstavách. And when I moved to the UK 5 years ago, I just sort of ventured into exploring distribution options. A když jsem se právě před 5 lety přestěhoval do Velké Británie, tak jsem vlastně hledal ty možnosti, jak jakoby expandovat tu naši značku. And slowly after opening the market in the UK, a few other countries followed and A vlastně chvíli potom jsem jakoby otevřela ten trh ve Velké Británii, tak se začaly nabalovat další země. and then I just dedicated my time to working on like sharing and building the brand A everywhere. vlastně všechen svůj čas jsem věnovala tomu, že se věnuju té rodinné značce. So it was kind of like perfect timing and the stars aligned. A je to vlastně jenom perfektní načasování tady toho celého příběhu. Takže mladá holka se vypravila ze Spojených států za poznáním do Evropy. Why did you came to Great Britain? 2020. V roce 2020, and what's the reason? Why did you came? I moved to do an innovation master's program. Aha, on tam vlastně studovala univerzitu. Yeah. Zajímavé. Takže zajímavé. A sestry jsou mladší, starší? And your sisters are younger, older? They're younger. Yeah. Mladší. Takže And all of them are in the business? All of them are in the business. So we all do different things,
from operations, strategy, finance, Si dělají vlastně sales, jako operace, strategie, finance mají na starosti. Torture. They also do torture. Does it mean torture? You know, when they hit you in the room and they start torturing you into interrogation. Yeah. Jakože hodně si povídají a mluví a pomlouvají tak. So one day it will be only 3 daughters company. Yeah. You will change it. Jednou se to třeba přejmenuje na společnost. 3 sestry. 3 sestry. 3 sestry. Jo. To je super. And I have the question, because most of the smokers know your brother, Christian, right? Mm-hmm. What's the cooperation or connection between you and your brother? Or- Buying and selling tobacco, or are making the cigars together? Or So basically, my brother, when he was always the face of the industry during the Camachos, Já jsem se právě ptal na otázku, protože určitě kuřáci doutníků znáte mladšího bratra, Kristiana Eerovu, který jsem se právě ptal, jaké je to spojení mezi bratry v tu chvíli. A to říká, že vlastně jeho bratr Kristian byl vlastně tváří těch doutníků Camacho. so he was the face that everybody in the industry knows in the retail and in the commercial hours. A byl vlastně známý nebo stál za tou značkou a pro všechny byl tou tváří v té obchodní fázi těch doutníků Camacho. And my father and I were always back in the farm operation. A Justo a jeho otec byli spíš jakoby v pozadí a měli na starosti to pěstování, to farmaření. So my brother, after the Camacho, was able to spin off his company. A vlastně v době, kdy jsme mi prodali Camacho, tak jeho bratr vlastně měl tu šanci se trošičku jako oddělit And started his own brands. a začal vlastně své vlastní brandy. And then my father basically then called me so we could start our own brand, because a lot of the tobacco that my brother was being made was manufactured by other factories. A vlastně pak to volal právě otec, jestli by se s ním nechtěl spojit a vrátit se zpátky do toho tabákového biznesu, protože nějaký tabák, který třeba buď prodávali oni ostatním firmám, nebo Christian kupoval od ostatních firm, nejenom od svého otce. Now he buys tobacco from the farm and has his own factory too, but we have completely separate operations and business structures. Ale ta jakoby obchodní struktura nebo ty operace jsou naprosto oddělené. Christian jako kupuje nějaký tabák právě od svého bratra, ale spoustu tabáku kupuje jinde, takže ty dvě značky nebo ty dva bratři se obchodně jako úplně oddělují. We are always in constant contact, and we look at the industry of the challenges and opportunities, and we have fantastic family relationships, and we're very close. Jako furt jsou bratři, furt mají spolu skvělý vztah a furt si jako by se o tom biznise spolu baví a hledají nějaké další možnosti, jak mít, ale ty cesty jako obchodně jsou oddělené. And you could see too when we smoke our cigars, they're completely different in profile or smoking. A když se podíváte na profil nebo ochutnáte profil těch našich doutníků a doutníků od svého bratra, tak ty doutníky jsou chuťově naprosto oddělené, odlišné. Na co se můžeme těšit od značky Aladino v budoucnosti? Kam směřuje značka Aladino dneska? Jaká je vize? What's the vision or what's the future of the Aladino brand? I think Aladino has a very positive future. I think today most of the consumers that we're getting is the new generation. A vidíme velice dobrou budoucnost vlastně značky Aladino, protože spousta nebo většina našich zákazníků je takzvaná ta nová generace kuřáků. These are the guys that are 25 to 40 years old, Jsou to většinou lidé od 25 do 40 let, which are looking for sophistication in smoking a cigar with lots of flavor, different aromas, and in complexity. And I think we provide that. a hledají právě doutníky, které jako mají spoustu chuti, spoustu aroma a jsou komplexní. A to je to, co my dokážeme těm lidem dodat. So when you see, and a lot of people call our cigar in the industry the reps cigar. The rep cigar means are many other other salespersons from other manufacturers buy our cigars and they smoke our cigar. A je obrovskou výhodou je, že spousta jakoby obchodních zástupců ostatních doutníkových společností dost často si kupují naše doutníky a kouří. And for that is very, very humbling, because I mean, I think we are
that cigar that everybody can smoke, and it's very easy to smoke. A to je právě to, proč se snažíme ty doutníky dělat jakoby, a co nás jako velice jakoby těší, že dokážeme vytvořit jako velice lehce kouřitelné doutníky. Skvělý. Ještě určitě naše diváky bude zajímat, kolik doutníků Justo kouří denně a jaký blend ze své výroby, ze své rodiny preferuje. Co mu chutná nejvíc? How many cigars you smoke per day and what's your most favorite cigar from your brand? I have to tell you, like I always said, I range from Connecticut, classic, vintage, Corojo, and Cameroon. Jako nejvíce kouří Connecticut, Classic, Vintage a Cameroon. Yes, when I travel and visit many stores, I might smoke more between 6 and 8 cigars during a day. A kouří tak zhruba 6 až 8 doutníků denně, právě když cestuje. Most likely, probably 50% of those cigars are going to be our Cameroon, that we also grow our own Cameroon. Very successful. 50% těch doutníků bude právě ten jejich kamerunský tabák, no kamerunský, protože oni jsou vlastně pěstitelé i kamerunského tabáku v Hondurasu. But also my favorite cigars during a stressful day or early in the morning, when I'm at the factory, is the Fumanoche and the Corojo Reserva, which is our bolder cigars that brings you more tranquility and a little bit more of nicotine and more full flavor, which allows us to relax. When that's the most important thing about it. Když můžeme čekat nějaký náročný nebo stresující den, tak třeba po ránu kouřím doutníky Fumanoche nebo Reserva, protože to jsou jedny z těch silnějších doutníků, které obsahují více nebo vám dají více nikotinu a ten mi trošku jakoby víc jako uklidní. And I think cigar smoking for most people in the world is probably in a moment that not only you can enjoy with friends, but this is something that you could have your own personal time and smoke a cigar by yourself and enjoy the time and relax and get your stress out. A právě kouření doutníku není jenom o tom, nemá být jenom o tom, že se potkáte s přáteli, pokecáte, dáte spolu doutník, ale doutník je o tom, že si uděláte vlastně čas sami na sebe, trošku se vyklidníte a užijete si ten čas sám se sebou. So in the future for this club, you should have a cross in green. It says Therapy Center. A on říká, by nám doporučoval, aby se tady v klubu měli zelený kříž a pod tím bylo napsáno jako terapeutické centrum. Souhlas, s tím souhlasím, protože já třeba u práce nebo u počítače kouřit doutník nemůžu. That he's not smoking the cigars when he's working. A všem tvrdím, že mi to doktor doporučil, protože když nemám čas na dobrý doutník, tak si ho radši nedám. Because he's saying that if he doesn't have time for a good cigar, he won't smoke. So what you have to get him is Petit Corona so he could change that habit and improve his working skills. Ty malinký Petit Corona, aby si právě na to si ten čas vždycky jako udělal. Yeah, your productivity is going to go up. A uvidíš, že produktivita půjde jako The Petit Corona is going to do good for him. Tak já jsem vyčerpal asi všechny otázky, ale přehodím to na Honzu. Na co jsme se nezeptali dneska? Nevím, já tady mám nějaký poznámky, já se podívám. Máš manuál? Tak mám manuál, tohle jsme prošli. Tady mám jednu dotaz, jaké jsou vlastně, co by opravdu měl mít dobrý doutník. The question, what characteristics should have the good cigar? Okay, my father and I always agree. Okay? Státu se vždycky shodneme. The best cigar is that cigar that you like. Že nejlepší doutník je ten, co vy máte rád, nebo co tomu kuřákovi chutná. The cigars are very subjective to your palate. A ta třeba chuť je velice subjektivní vzhledem k vaší jakoby chuťové paletě, nebo. But all cigars that are good cigars should be a cigar. Ale všechny doutníky, které mají být jakoby dobrými doutníky, that you smoke one and you want to smoke another. Je to o tom, že když ten doutník dokouří, tak máte mít chuť zapálit další. Okay, that's the most important too. A to je ta nejdůležitější věc. Number 2, it's a cigar that does not give you aftertaste. A další důležitou věcí, kterou my jako propagujeme, že byste po dokouření doutníku byste neměli mít v sobě takovou tu dochuť toho doutníku. It's a cigar that you're able to not give you bitterness because že tam nezůstane ta hořkost. Because that has a
little bit of content of ammonia. A to je právě proto, že ten doutník obsahoval trošku toho čpavku. Young tobacco or not well cured tobacco. A to se stává právě u mladých tabáků, nebo ne správně, nebo dost vyfermentovaných tabáků. And that will give you a bad taste. A to dělá právě tu špatnou dochuť. The other thing is many people confuse bitterness with strength. A spousta lidí právě si zaměňuje jakoby tu kyselost nebo tu hořkost se sílou tabáku. So I think the way we blend and age our tobacco, and I don't know if you feel right now after you lit the cigar that you could take another cigar because there's no aftertaste and your palate is clean. A právě se ptá, jestli jako cítíme to, že když teď kouříme ten doutník, že tam není žádná dochuť, že to nebrání jakoby si dát další doutník. So with Aladino, it's very easy to smoke 6 or 8 cigars a day. A s Aladinem právě není problém si dát 6 až 8 doutníků denně. Lehký, vyvážený. Yeah. And how you make it? I read somewhere that it's because you don't use all the leaves from the tobacco. No, we thigh roll them in women. That's why. I read something about the ligero leaves. Those are several tricks. That is secret. That is classified. Co je ten důvod, nebo co je ten způsob, jak dokáže udělat, že ten doutník je plný chutí, ale lehce kouřitelný. A to říká, že to je proto, že balí ty doutníky na dámským stehně. Ale já mu říkám, že jsem někde čet, že to má něco společného s listama tabáku, který používají. On říká právě, že to je tajná informace. Yeah. Ale Vivien chtěla doplnit. You wanted to say something? Quiero decir algo. Why do you like this? No, but you do the woman version. It's much better. Ale někdy, Or the young people version. Já vám řeknu takovou tajnou věc. Někdy, až se potkáme na nějaký prezentace doutníku Aladino tady u nás v klubu nebo kdekoliv v České republice, tak vám řekneme, co je ten důvod, jak oni umějí udělat ten tabák tak, aby, teda ten doutník tak, aby byl plný chutí, ale lehce kouřitelný. Takže tajemství, které ale víme. I said that one day when we'll meet here again, in any event with Aladino cigars, we will tell them how it's made, that you can smoke it still another, but it will be in the future. They have to come. Yeah, and then one thing that is very, but it's classified. It's very important too, that if you look our portfolio, it's got many dimensions. A když se podíváte na to jejich portfolio, to má mnoho jako dimenzí. So this is a mild cigar, the Connecticut, very creamy, hodně krémový, and it's very spectacular when it comes. This cigar, you can smoke 10 or 12 a day. Tady těch doutníků si můžete kouřit 10-12 denně. It's full of flavor, but creaminess. Je hodně, má plnou chuť, ale je hodně krémový. That classic is a little bit way up. Classic. Yeah. To je classic. Which we smoked yesterday. Red Box, které jsme kouřili včera. Yeah. Then you have the Corojo, which is next to you. It's a perfect medium cigar. It's a perfect medium cigar. Jako perfektní, jako středně silný doutník. Okay. And then you go into the Fumanoche, which is a very powerful cigar, but you cannot taste the power. But it's a pak máte Fumanoche, který je jako velice silný doutník, ale je tak dobře nablendován a ubalen, že vy, když ho budete kouřit, tak neucítíte tu sílu. It is naturally sweet with a lot of strength in it, but je přírodně sladký, ale má v sobě hodně té nikotinové síly. And this is, for example, the generation that you see with Aladino Fumanoche, the design of Vivi, my girls, and my national sales manager. A ta the young generation. Je připravována právě ten doutník tou mladou generací, to připravuje vlastně křtové dcery a nějaký obchodní zástupci. So you can see now the generational shift of becoming more modern, more elegant, and more to pitch the young guys that we want to capture. Právě, že teď nastává ta nová generace, kde se i my snažíme ty doutníky dělat právě pro tu mladou generaci, moderní. So in versatility of options of smoking a cigar, I think Aladino provides a portfolio that we have something for everybody. A my se právě snažíme, aby v té nabídce doutníku Aladino jste si našli vlastně každý ten svůj doutník. Okay. Já mám vyčerpáno naši otázku. Máš vyčerpáno. Tak out of my question. Velmi děkujem, že jsme mohli tento díl tady natočit. Thank you very much.
Thank you for having us. Děkujeme za návštěvu. Děkujeme vám, že jste to s náma vydrželi. A já nevím, jestli budeme slibovat další díl, ale myslím si, že budeme. Slíbit můžeme cokoliv. Další návštěvu, takže budeme tu mít další návštěvu zase díky Honzovi Brownovi a zase vás pozveme do tajemství a do toho našeho doutníkového světa. Takže Vivian, moc krát děkuji. Thank you so much. Thank you. Husto, thank you very much. Thank you so much. What a true pleasure. Yeah. And I want to thank you so much for a wonderful hospitality and arranging something so special for us. So thank you. Děkuji za to, jak jsme tady vy se o něj postarali a za to, co jsme tady uspořádali a co tady pracujeme se značkou Aladina. Takže končí dnešní 40. díl Společný doutník a příjemný kouř. Mějte se hezky. Naschle. Naschle. Okay. That's very good.